vy tady tři kluci prostě vyspovídáváte holky. Jaká je tvoje palící hláška? Ukaž mi tvůj nejšarmantnější pohled. To se nehodí. Čau, já jsem Terka Fischerová, dělám vodní slalom a momentálně se učím vařit. Kdybys byla na den mužem, co by byla první věc, kterou bys udělala? Nevím, jestli bych se lehla na sedačku, popíjela pivo a koukala na svou manželku, jak všechno dělá. Ráno nebo večer? Večer. A co? PlayStation. Já nevím. Těžko říct, jako malá jsem hrála fotbal, nebo jsem dělala i mažoretky, ale myslím si, že ani to jedno už by úplně ke mně nešlo. Ale asi bych nespívala, ani bych nemalovala. Ani žádný vytrvalostní sport, maximálně tak bojovej, no, z toho kajakrosu. Já si myslím, že je to v pohodě. Vlastně jediné, co se stalo za zranění v kajakrosu, bylo dvakrát rozseklé obočí a to se stalo mně. Takže jsi klikařka. Rozhodně. Co je mimo vodu tvůj největší skill? Já bych řekla, že láska ke zvířatům. Myslím si, že jako to se mnou rodiče a i přítel měli jako občas těžký, jako malá jsem nosila šneky domů. A teď furt jenom mluvím o tom, když si pořídíme další štěňátko nebo nějakého čtyřnohýho tvora do akvárka a vždycky mi je řečeno, kdo se o to bude starat, když si ty půl roku v prdeli. Od jedničky do desítky, jak moc velký jsi dříč? 8. Takže tam ještě je jako prostor pro zlepšení, jo? Tak přijela jsem se autem. 300 metrů. Nutno říct, že Terka to se má přesně 300 metrů do tohohle studia a stejně přijela autem, takže... Pršelo, měla jsem žehlný vlasy, to je taky potřeba dodat. Je m'appelle Teresa, je fais de Kane, je mange croissant. Za ty 4 roky francouzštiny na Gimplu. Kdybys byla desert, co bys byla? Nějaký čokoládovej, se šlehačkou, možná i banánem, něco takovýho. Taková ta opička. Jaký byl nejlepší moment v tvé sportovní kariéře? To je záludná otázka. Myslím si, že těch momentů bylo samozřejmě víc. Pamatuju si vlastně na svoji první individuální medaili mezi dospělýma, což si myslím, že byl takový jako kop do toho, že jo, tak tady nějaká ta cesta půjde. Další velký moment byl, když jsem si vyjela olympiádu do Tokia. Ale zároveň bych řekla, že další velký moment byl, když jsem měla finálovou jízdu v Tokiu a úplně se mi to nepovedlo, jak bych si představovala nebo jak bych měla naplánováno. Máš pro Paříž schované nějaké eso v rukávu? Nevím, nemám asi. Určitě má, jenom to nechceme prozrazovat soupeřkám, že jo? Rozhodně. Vila, generální partner českého olympijského týmu. Chceš víc? Tak my to pro tebe máme. Tenhle a spoustu dalších pořadů, živých přenosů, rozhovorů i zákulisních informací najdeš na olympijskytým.cz. Nenech si je ujít.